Dámy a pánové, poctivě spolu sledujeme Clash of the Stars, jak Before the Clash, tak tiskovky. A nyní přichází mediální trénink a vážení. Dopoledne měli borci oficiální vážení, tohle toto je vážení pro show, už jenom takový doplňkový, aby se to ukázalo na veřejnost, že všichni spadají do té správné kategorie, že je všecko OK. Já začínám velmi seriózně, jako kdybych uváděl doopravdy nějaký jako ultra dobrý fight, ale myslím si, že se nemusíme bát trošičku méně seriózní hodění. Jdeme na to. Přátelé, dobrý večer. Dobrý vítám večer. Všechny bojovníky a jejich doprovody ve sportovní hale Fortuna a vítám samozřejmě taky diváky na našem YouTubeovém kanálu. Dneska nás čeká mediální trénink a mediální vážení se stare-downy, posledními stare-downy před zítřejším zápasem, zítřejším gala večerem Clash of the Stars 7. Ten můžete sledovat buď to tady na místě ve vyprodané hale, pokud máte lístky, pokud ne, tak samozřejmě skrze naše pay-per-view na clashofthestars.tv. Takže věřím, že nás tam zítra bude opravdu hodně a že atmosféra, jaká v té hale bude, bude extrémní. Jedná se o téměř 11 000 lístků, to znamená téměř třikrát tolik ve srovnání s posledními gala večery. Je to velký nárůst a já očekávám velký nárůst taky energie a té atmosféry, která bude probíhat. Dneska, jak říkám, nás čeká mediální trénink a potom mediální vážení. Mediální cirkus, juchu, cirkus, ale mediální, jaký je v tom rozdíl? Kdo zná Simpsony, tak ví. Poslední možnosti pro bojovníky ukázat vám před zítřejším výkonem to, co se naučili a v jaké formě budou nastupovat. Já to nebudu dál zdržovat a pozvu si na pódium prvního bojovníka a tím je Viking z Norska, Filip Procházka. Tak to chci vidět. Český Viking z Norska. Je tam rok, ale je z Norska. Chceš něco říct aspoň? Jo, chci. Já se chci omluvit všem, protože trenér dneska nemohl, takže jsem si nic ne... Tak prostě udělej stínovej fight, jenom tak, ne? Dobře, ne. Připravil, každopádně se těším na zítra, jsem připravený jak nikdy a trénink jsem nepodcenil, budou bomby. Jo, pribináček hadrá, vole, pojď. Takže zítra se těšte. Díky. Tak nám to začalo dost slabě, tak doufám, že jeho soupeř Viking z Prostějova ukáže pořádné bomby. Přátelé, Psycho Michal! Špatně, a to je jedno, no jako dobrý, OK, OK, díváš se na to jako fakticky, je to špatně, no. Tohle dobrý. Já když tam vidím to vytáčení toho lokte, tak mi to dělá hrozně špatně. To je... Ale dobrý, dobrý. Přátelé, tohoto byl Psycho Michal. Michal, děkujeme. Vem si boty, ano. A... Pokračujeme dál, tentokrát souboj mladých talentů, mladých influencerů a prvního z nich si zvu na pódium a je to Just Bekis. Pořádně odbarvit, to je důležitý. Tady ta příprava evidentně proběhla mnohem líp a zajímavě, jako jo. Přátelé, Just Bekis, díky, na druhou stranu. Padej.
a jeho soupeř Aleky. To vypadá, že tohle by mohl být zajímavý fight. Tohle vypadá, že by to mohl být zajímavý fight. Přátelé, toho to byl Aleky. Kluci, díky. Pokračujeme dál. Dalším bojovníkem, kterého si zvu na scénu, je Jan Rybka. Tak pojď. Já říkám, že přijde bez trenéra. A poprosím bojovníky, buďte připraveni tady u schodu, ať na vás nemusíme čekat, jako tady na rybičku, která plave opravdu pomalu. Jasně, už... doslova, co jsem říkal, že nic nepředvede, co se děje. Připlavala, už je na pódiu. Trénovat nebudeš, budeš mluvit? Já jsem chtěl říct, že se rád přizpůsobuju soupeři, takže tady předvedu dvě hezký kreace, jo? Tak, tohle byl Jan Rybka, přátelé. Honzo, díky, na tamtu stranu. Já tě chci vidět v tom ringu, co budeš předvádět, když si takhle z někoho utahuješ. Moc to chci vidět. A jeho soupeř, král Pablo. Další bez rukavic. Hoši, to je mediální trénink, vy tam máte přijít aspoň trošku se předvíst. Ne si jít povídat, na to jste měli Before the Clash, tyjo. Ach jo. Pablo, taky bude mluvit, to vypadá? Určitě, já bych tomu chtěl říct, že zítra se uvidíme a nechám si to na zítra, OK? Tak to je škoda, Pablo, děkujeme. Šanci si měl, nevyužil si, jedeme dál. Dalším bojovníkem, který věřím předvede pořádné bomby, je Cookiesman. Cookiesman. Prej, stopni si tam, jak nezdržuješ. Aha, jasně, to zvládnu, šéfe. Ne, promiň. Nesměj se mu. Že jo, není to hezký, se mu smál. Výborně, Cookiesmane, díky, skvělá práce. A jeho soupeř, kluk s kamením. Bez rukavic, já nic předvádět nebudu, bože, proč? To vypadá další srdcerivný proslov. Ahoj, zdravím celou tady halu, zdravím diváky u televizních obrazovek, u počítačů a tak. Já chci pozdravit tamhle svý trenéry, svýho trenéra, který mi přijede ještě zítra z Budějovic. Jardu Dubskýho a co jinýho říct, chci popřát všem do zápasu a nebudu tady předvádět nic, co bych prostě nechtěl prozradit soupeři. No jasně, no nemůžeš předvádět nic, ať už to prozradíš soupeři nebo ne, to je celý. Paráda, tak jo, díky. paráda. A pokračujeme klasik. Dál, dalším bojovníkem je Elmo. Elmo je vidět, že se toho jídla nebojí. Si děláš srandu, viď? Si říkáš, že máš natrénovaný těžký granáty. Ne, že kdyby se náhodou mezi lapou a tvou boxerkou ocitla moucha, tak ani nepozná, že tam proběhla ta rána. Tvrdej v nohách, tyjo, údernic, to je zlý, tyjo. A už nemůže, dívej, co tady předvádí, kolik to je, pár vteřin, už je zadýchanej. Elmo, paráda, děkujeme, skvělá práce, kluci na druhou stranu. A jeho soupeř, nejznámější český policista, Maniak Cop. Tak to jsem zvědavej, výcvik z Ameriky, víš ne, tak pojď bráško. No.
Elmo dostane klepačku. A těžce. Sorry, jo. Tam ty rány dopadají. Výborně, skvělá práce. Petře, děkujeme. Pokračujeme dál, tentokrát první dívčí zápas dnešního mediálního tréninku a první bojovnicí je Nikola Lauberová. To je joke? To je joke? Jo, to je joke, jasně. Pojďte dolů, tohoto byla Nikola Lauberová a Max Green. A její soupeřka Lady D. Trenéra nemáš, takže chceš něco říct? Chtěla bych vám říct, můj trenér onemocněl, takže se dneska nemohl dostavit, ale slibuju vám, že zítra to v kleci bude peklo a že soupeřka bude nejspíš Vejpůl. Dobře, těšíme se. Lady, děkujeme, prosím na tu stranu a pokračujeme dál. Já bych fakt chtěl sem tam vědět, co se Lesi mu žene hlavou, tyjo, to musí být hrozný masakr. Dalším soubojem je střet dvou mladých, talentovaných bojovníků a prvním z nich je Alex Zach. Pojď, bráško. Zachy mu fandím, takže... Čelí mu ukopne hlavu, tyjo, dobrý, dobrý. Hej, to jsou ty pušičky na to koleno, no, tyjo. Teď aktuálně musí Bayer stát pod těma schodama a říkat si ještě, že jsme ty kopy vynechali. Tady se myslím, že... rychle spíšné kopy, výborné. To je cílená provokace tohleto. Na práce, Alexi, díky. A jeho soupeř Dan Bayer. Díky. Tohle to byl Dan Bayer. Na tento zápas se velmi těším. Oba dva kluci velmi talentovaní. My však jedeme dál. Tentokrát nás čekají dva tiktokeři a prvním z nich je Kroka. To je fakt tak mentálně náročný být připravený pod těma schodama. Ne. Dopiju pivo, počkej. Dospěli se taky ke stejnému závěru, že kohokoliv trénuje tady mistr Žralouš, bez bradouš, že ten člověk prohraje, jako musí prostě prohrát, že to je jako prostě daný fakt. Žralok to má rád, to všichni víme. Výborně, ještě nějaká pasovačka, OK? Výborně, a jeho soupeřem bude Johnny. Pěkně, to je můj oblíbený styl, žádný chrániče, nic na trénink, je potřeba zocelovat, cajk. Akorát by bylo blbý, kdyby si při té mediálce, co to je za ten rozpřah, kdyby si při té mediálce, že nehraješ fotbal, tyjo, kdyby si při té mediálce přerazil třeba malíček, že, to by bylo docela trapný, ale toto je, nejlepší je, když jdeš dělat low kick a ideálně se přitom celý odkryješ, aby ti někdo mohl udělat z brady pyré. Všechno, Johnny, děkujeme, tohoto... Posouváme se k zápasu podle pravidel sumo a prvním sumistou, kterého si zvu na scénu, je Gapa. Ahoj, zdravím všechny. Tak chtěl bych říct, že je mi líto Diego Kotlára, že nemohl nastoupit. Hlavně mu přeju brzké uzdravení a dneska trénink vám neukážu. Z toho důvodu nechte se překvapit na zítra.
Jsi jedno velké tajemství, Gápo. Děkujeme, prosím, na tu stranu. A jak Gápa zmínil, přesně tak, bohužel jsme museli vyměnit jeho soupeře. Diego Kotlár z důvodu zdravotních potíží To jsou trable u mě, nebo se to seká jim? Může nastoupit, avšak zápas platí, našli jsme mu náhradu, náhradního soupeře a to si právě představíme a je jim Bertík. Čertík, Bertík? No! Dobrý. Pardon. Bertíku, ahoj. Vítám tě na pódiu, teďka tě odtajňujeme, teďka tě oznamujeme, jak velká výzva je pro tebe tento zápas a jak se na něj těšíš? Tak já především bych chtěl... Přísahám, že jsem to nevěděl. To poděkovat Tomášovi Polákovi a vám vaší organizaci, že jste mi dali tuhle možnost a těším se na to strašně moc a všem těm hejterům a tady těm, kteří odsuzujou sumo nebo tomu nějak... nemají nějakou lásku, nebo vůbec nejsou k tomu nakloní, tak vám chci zítra ukázat, jak ten sumo zápas vypadá. No jasně, to je něco jako Kudlanka předvedl kung fu, viď? A dám do toho úplně maximum. Času je málo, co nějaká příprava? Věnuješ čas přípravě tomu, jak sumo funguje, jaká má pravidla a co by si třeba mohl za ten krátký čas ještě vychytat a naučit se? Určitě jsem něco zkoušel, po internetu surfuju, takže pořád hledám, vychytávám prostě nějaké vychytávky, ale to si nechte všechno na zítřek a zítra vám to ukážu, co jsem se naučil. Samozřejmě to... Takhle jsem Bertík a takhle se umlátím čertíkem, jo jasně. To Gapovi, když je takový chlap, tak mu to zadarmo nedám. To doufáme. Bertíku, děkujeme, přátelé. Bertík, na tuhle stranu. Pokračujeme dál, druhý dívčí zápas a první bojovnici, kterou si zvu na scénu, je moje milovaná přítelkyně Denča Rindová. No a to je právě to, s čím já mám problém. Oni se strašně tvářej, že prostě to musí být nestranný, víš, musí to být transparentní, protože je to přítelkyně promotéra. Tady ty řeči zrovna by si speciálně Lesy měl prostě odpustit, to bys toho měl vynechat, jo? To tam nemá v tu chvilku, kdy se tváří, že on má být nestranný. Tohle tam nemá co dělat, tyhle ty řeči. Jsou to údery zralý na zlomení zápěstí, jako takový zvláštní úhle, ale pokud nepředvede Inket Dory něco fakt zajímavého, tak ji čeká asi klepec. Lásko, děkujeme, skvělá práce. Děkujeme. Tohle to byla Denča Rindová a její soupeřka Inket Dory. Tak opět Dory bez doprovodu, takže bude proslov, nebudeš trénovat? Já vás bohužel zklamem, ale v této zimě se mi to nechce nič predvádzať, já si to nechám na zajtra. Dobře, těšíme se. Dory, děkujeme na tuhle stranu. Pokračujeme dál, posouváme se k zápasu, který je velmi očekávaný, podle kurzu jednoznačný, ale uvidíme, jak to bude v kleci vypadat. A prvním bojovníkem, kterého si zvu na scénu, je Baba Jaga Vašek Mikulášek. Yes! Tak pojď! Jo, to je úplně jiná, ty vole, to je pecka. Tak Vašku, děkujeme. To je jiná. Skvělá práce a jeho soupeř Patrik Žralok. Patriku, od tebe čekám velký proslov, dávám ti slovo. Proslov moc velký nebude, a takhle. Trenéra tu nemám, můžu? Já budu potřebovat ten mikrofon. Protože trenér je indisponován, dorazí až zítra, protože...
Já jsem ještě včera trénoval, takže dneska mám pro vás něco, co tady nikdo nečeká, dneska vám zarepuju. A tu tím... Kaluba 2, 3, 2, 1, pojď. Mimochodem zdravím Smeka, protože použiju jeho písničku. Takže, let's go, raz, dva a jedem. Nerad řeším to, co mě sere, ale jedna věc už fakt nejde. Těžko nechápat, co se tady děje. To je nějaká přehlídka mentálně z počkej, jak to bylo? Z Guatemalského ústavu pro duševně choré Quetzaltenangi? Jo. Baví mě se brodit ve špíně. Smažky! 15 let lidí smrdí pikem. Kam jsem se to dostal? Kdy to jsem? Žraloku, říká se tomu frázování. Třeba. Říká se tomu přednes nějakej. A říká se tomu artikulace. Zajeď do díry třeba, nebo někam, zmizní prostě. Kdykoliv vezu před barák, přijde Baba Jaga, začne somrovat. A teď tam Baba Jaga skočí a takovou mu střelí, že se žralok vrátí s patama od sněhu, s banánem v ruce, s rýžovým kloboukem na palici a s přioperovanou bradičkou z Japonska. Jaj bordel, kradou a smrdí, je jim jedno, že to všichni vidějí. Šel bych ven a vyčistit to tady. Vyčistit to tady, nespěchej tolik. Když už rapuješ, tak ať to má nějaký styl. Dalším soubojem je hodně vyhrocený souboj a prvním bojovníkem, který jde na scénu, je Tadeáš Veselý. Jako Tadeášek zhubnul, ale furt je to třeckatej pašík. Ano, pěkně se odkrývej z toho krytu, pěkně se ukazuj tu svoji tlamičku a do ní pěkně dostaneš, toto je smutný, tyjo. Co? Hej, tady nemusíš házet patkou, brácho. Tadeáši, výborně, děkujeme. Tamtou stranou dolů. A jeho soupeř, který ačkoliv vyhrál jejich první zápas, tak přesto má Tadeášovi stále co vracet a je to youtuber Fajne. Já pozor, pozor, pozor. Rukavičky jsou. Bundička, takže tam zima. Tady narážka na... To bylo tak vtipný, že jsem se zapomněl zasmát. A incidenty, které se ti stávají s Tadeášem? Je to tak. Tadeáši, jsem ready. Těšíme se na to, přátelé. Tam ten Tadeáš skončí a nakouřil tím kasrem znovu. To bych se zlomil smíchy, tyjo. Fajne. Třetí a zároveň poslední dívčí zápas zítřejšího gala večera. A první bojovnici je Laduška. Ale jako dobrý, Laduška jede bomby. A jak to hezky klepe do té lapy, pěkně, pěkně. Ale víš co, není tvrdá v nohách, tyjo, fakt dobrý, fakt je vidět, že do té přípravy dala hodně. Je tam práce na kotníku, je tam práce v ramenech, dobrý údery. Tady máš na cestu. Dobrý, dobrý. Oskvě ti pomůže s botama, přesně tak. A prosím druhou stranu dolů. Díky. A jejich soupeřka Mína. Já se přiznám, že v tomhletom fightu třeba ani nevím komu fandit. Tady nejde fandit ani jedné totiž, jo, jako na férovku. Giga rukavice. To nevidím. Míno, děkujeme, skvělá práce.
tak určitě v rámci tréninku, když si budeš kryt hlavu, tak ti nikdo nepůjde na bříško. Ne, určitě ne. Všecko je, jo. A tohle toho to byla mína, skvělý výkon. Vypadá to, že obě dvě holky makaly a jdou do zápasu ve skvělé formě. Těšíme se na to. Přátelé, tohle to bylo všechno z mediálního tréninku. Ani Bejr, ani Soukup se tréninku nezúčastní. Uvidíme je až v rámci vážení, které začíná za malou chvíli. Já poprosím kolegy, kteří nám pomůžou sklidit tatami. A zároveň volám mého kolegu a kamaráda Jakuba Jíru, aby se připojil ke mně na pódium a budeme pokračovat s veřejným mediálním vážením. OK. Než se dostanu k mediálnímu vážení na některých, a to je právě to, co se mi líbí na Clashi, že u některých, byť jsou to absolutní amatéři, stejně jako my všichni, stejně jako já, tak se do toho hodně zapojili, hodně do toho dali a u některých vidí, že na to prostě kašlou. Hotovo prostě. Je jim to jedno. Jo? Nějak to dopadne, prachy jsou v peněžence, víš jak, je to cajk prostě, nebo prachy jsou na účtu, to je jedno kde. A speciálně ke Žralokovi je ten borec má na houby styl, nevypilovaný, ještě zkouší trénovat ostatní. To je hrozná chyba, to je chyba na chybu. To je strašně špatně. Já strašně moc doufám, obrovsky doufám, že Baba Jaga ho z tohohle vyškolí a hodně vyškolí. Jakože nebude prostor pro Žraloka, aby to odklepal a jediný, kdo to bude muset ukončit, bude rozhodčí. Pak by to bylo super. Veliký, veliký školení a veliký výcvik pro Žraločka. A předávám ti mikrofon. Děkuju moc, Tome. A pokračujeme dál. Přátelé, teďkon se to pořádně vyostří, protože na řadu přichází vážení a závěrečné stardowny. Uvidíte naposled všechny bojovníky, jak se podívají naposledy tváří v tvář, než zítra vyjdou do klece a budou bojovat o vítězství. No a taky si ještě předtím řekneme, zda všichni splnili své váhové limity a zda teda do zápasu nastoupí. Já ještě jednou taky vítám pana Brondera, našeho zítřejšího hlavního rozhodčího Tomase Brondera, velkou legendu mezi rozhodčími v Polsku, ale i tady v Čechách. Tak je to tak, pane Brondere. No nic, tak můžeme to rozjet, nakopnout prvním zápasem a příchodem prvního z bojovníků v modrém rohu. Úvodní fight v rámci Two Free Prelims. Zítra zdarma na YouTube, ale i na pay-per-view. A to bude Filip Procházka. Váhový limit tohoto zápasu je nastaven na 84 kg. Filip ho splňuje s jasným přehledem, protože má 75,4. Hej, Filip na mě prostě působí drsně, asi jako štěňátko pudlíka. Filipe, gratulace, stoupni si napravo vedle Tomáše a rovnou si přivedeme tvého protivníka, kterým je Psycho Michal. Děk zatahuje to břicho, tyjo. Ještě jednou připomínáme, váhový limit tohoto zápasu je nastaven na 84 kg. I Michal ho splnil. Má 83,1 kg. Takže vám oběma gratulace, borci. A je čas na váš závěrečný stardown. Prostě jak jde, zatahuje to břicho, ne, tyjo. Michale, ty jsi známá tvář v Clash of the Stars, nastupuješ ke svému čtvrtému zápasu. Hej, Psycho Michal, když už na nic má aspoň nějaký drsný vzevření, jo, což jako se teda rozhodně o, no to je jedno, no, pasu. Chápeme přicházíš se. Si, řekl bych tak, vylepšit skóre ze skóre 1-2 na skóre aspoň 2-2, tak jak se cítíš, po roce se vracíš do Clash of the Stars do klece? Strašně moc se těším a hlavně se těším na zítřek. Vešel se s přehledem do váhového limitu, stoupni si napravo vedle Tomáše a přivedeme si tvého soupeře, kterým je Aleky. Ty vole, co to tam Aleky schovává? Kva za boule. Nice. Ty jo.
hej, jo, strašně lehko podceníš, víš co, ale narýsovaný jak čert, jo. Aleky a jeho aktuální váha 66,7, přátelé. Když zatneš a ono se nic nestane. Víš, ne? Ten pocit, když zatneš biceps a ono se nic nestane. Váhový limit pro tento zápas je nastaven na 120 kg. Honza se raduje, splnil ho, má s přehledem 105 kg rovných. On ji zase netrefil. Pojď sem. Malinko ji trefil, malinko. Je chyba, ta uhybačka, víš, jako, toto je blbost, no. Tak dáme si ještě rychlý otázky, Pablo, i ty mi řekni, jak se cítíš den před zápasem, ty si to nedávno zažil, takže v tom tempu seš už poměrně zaběhlej, jak se cítíš den před zápasem a co říkáš na svýho soupeře právě teď? Hele lidi, já chci říct asi tak, že cítím se dobře. To jsi navalil suspenzor přes hubu? Fakt, že jo? Ty vole, já vůbec nechápu, jak může někdo dýchat péra. Já radši lížu sladké k***y od krásných kočkoholek. To je vypadlo. Jsi špatnýho animáku. Samozřejmě, chci se vybít, chci ho prostě zničit, chci ještě ukázat ten velký pokrok, co jsem za tu dobu udělal, ještě ukázat to, co ten rok tréninku se mnou udělal, co mi to vlastně změnilo. A ještě než půjdu, tak ještě taková trošku nepsaná tradice, že se zdraví pár lidí, takže já bych chtěl pozdravit dva lidi. Prvním je streamerka a to je Dájinka, takže tím zdravím, zrovna kouká. A druhý, taková krásná kočkoholka a tím je Hajzet, taky zdravím. Tak zdravíme všechny streamery, celý Twitch, Kick a tak dále, přátelé, Ladislav Gál, alias Cookiesman. A ještě se zeptám... Tyjo, já jsem byl první, kdo udělal Hajzeta jako uvu. Ale toto je už kočkoholka Hajzet. OK. Nikolo, začnu s tebou. Musím říct, že po tom všem, co se mezi váma... Já nechápu, jak se ta Nikola může někomu líbit, ona je tak ošklivá, že bych na ní nešáh tyčí na odchyt opic, tyjo. Jak se cítíš? Zítra tě čeká fight. Žralok říkala, že si neměla ani... Já jsem si vždycky myslel, že šlaka, když už na nic by měla být hezká, ale toto je fakt rága, tyjo. Jeden trénink. Takže... Má pravdu, takže jsem samozřejmě trošku nervózní. Ale těším se zároveň, je to tady úžasné, já to tady miluju. Všichni jsme zvědaví, jak ti to půjde. Přátelé, Nikola Uberová. A dáme si tvoji protivnici. Prostě jdeš do kleše a doslova se přizná, že jsi neměl žádný trénink, tyjo. Ty, Lady D. Jak ji ukončím? Já si je vychutnám, že jo? Já si pořádně vychutnám a nechám ji zmlátit, pak ji nechám, ať se zvedne, pak ji zase nechat zmlátit, pak ji zase, ať se zvedne. Ty nemůžeš nechat zmlátit, ty ji musíš zmlátit. Já nevím, proč je mi ten Bayer tak strašně nesympatický, prostě. To je fanboy, tyjo, to je... Tak, ještě se zeptám na poslední otázky, předtím než zítra nastoupíte, je to ve vás vidět, že už to ve vás míchá, že byste nejradši oba dva tam vtrhli do té klece už dneska. Alexi, jak se cítíš den před prvním zápasem v Clash of the Stars a co říkáš teď aktuálně na svého soupeře? Jak Speedy Gonzales. Taky mu fandím. Extrémně se těším a doufám, že můj soupeř je připravený, protože se budeme 3 kola tahat 9 minut v kuse non-stop. Jak bys ho rád ukončil? Na omoplatu. Těšíme se moc. Přátelé, Alex Zach! Tady si myslím, že to je jasný, čo do toho jde vysportovaný, čo do toho jde vyrysovaný, připravený. Viděl jsem lepší ránu od něho.
David pochopitelně s váhou neměl žádný problém, protože jeho aktuální váha je 70 kg rovných. Takže vám oběma gratulujeme a pojďte si dát váš závěrečný stare down. Takovej baletní nákrok, jo? Má hustý ty kerky, tyjo. Váhový limit pro tento zápas je nastaven na 93 kg. Vašek ho splňuje, protože má 93,1. Vašku, gratulujeme. Seš tam i s tou tolerancí navíc a pozveme si tvého protivníka a tím je Patrik Žralok. On chodí tak divně, tyjo. On chodí jak šimpy. Kluci jakoby se dohodli, protože i aktuální váha Žraloka Patrika je 93,1. Naprosto identická váha jako jeho soupeře. A pojďte si dát váš poslední stare down. Čekám cirkus, cirkus, cirkus. Co to je za postoj od toho Žraloka, tyjo? To se nedivím, že se Jaga směje, tyjo. Není Žralok náhodou v křeči, nepotřebuje doktora? Tyjo, to co? Tak borci, ještě mi nikam neutíkejte. Vašku, ty jsi takovej udivenej, nebo takhle, já se chci zeptat, ty jsi totiž známej tím, že vždy při svých zápasech a předtím, než vlastně byly stare downy, tak ty jsi byl ten, kdo se snažil vtipkovat, bejt ten jako vtipnější a dneska jsi spíš takovej jako v tranzu, v úžasu. Já jsem furt vtipnej, co maleš. No ale dneska si nic nepředved. A co bych měl předvádět, že jsem zvíře nebo co? To samozřejmě neříkám, že jsi zvíře, ale já jsem čekal třeba nějakou kreaci. Dostal vibrátor, viděl, jak se sklepal, ne? Jsem předvedl já, že jo. Vaško, jak se těšíš na zápas zítra? Pojď ještě. Těším strašně moc. Těšíš se? Jak bys si rád Žraloka ukončil? To je jedno, já si pohraju. Tak se moc těšíme. Přátelé, zlý, Vašek Baba Jaga Mikulášek. To je zlý. A zeptám se ještě tvého protivníka Žraloka. Žraloku, co ty, jak se těšíš na zápas, druhý fight v takhle krátkých době? Hele, brutálně, na rozdíl od předchozího fightu, na který jsem se fakt netěšil, toho jsem měl respekt, tak tady jsem veškerý respekt ztratil. A budu parafrázovat teďka Martina Gabka. U ten člověk u mě není profesionál, protože se jako profesionál nechová. A jak se chová profesionál? Miluju tyhle ty hlášky. Měl by se schovat na svůj věk? Měl by se schovat jako profesionál? Měl bys. Nemáš respekt. No tak jo, dobře. A co jsi dokázal? On je hrbatej, ty vole, to je hrozný. Váhový limit pro tento zápas je nastaven na 120 kg a Tadeášova aktuální váha je 93,3 kg. Tadeáši, gratulace, s přehledem se vešel do limitu. Počkej, Tadeáš je lehčí než já? Si jáš srandu, no dobře, já taky měřím o kus víc než on, ale tyjo. A uvidíme, jestli se stejně tak dařilo tvému protivníkovi, kterým je Fajné. A Fajného aktuální váha je 100 kg rovných, takže Fajné, gratulace, vešel ses do limitu. Přátelé, tady to nemá smysl, ale se prostě neumí chovat. Běž do klece, utíkej. Do klece s ním. Jo. On se tak snaží tvářit tak drsně, tak... Ach jo. Tak nebezpečně. Hlavně si to ruku nezlom před zápasem. Nedimenzovali chlapci, nedimenzovali.
Ale jak je to tady v chatu, no, netušil jsem, že když bude fajtit Soukup, že budu fandit Soukupovi, protože Alešovo, to je jedno, jakou má obecně povahu, ale to, jak vystupuje online, je prostě tragédie. Po 10 letech se vracíš ne do ringu, ale do klece, ale v rámci box pravidel. Jak se těšíš? Jo, v pohodě, já to říkám pořád stejně, já jsem se chtěl připravit, dát dohromady, to se povedlo, na zápas se těším, ale tohle mě nebaví, jo. Nějaká poslední slova, co by si chtěl vzkázat Alešovi? Jemu ne, nic. Myslím si, skvělá pozvánka na zítřejší gala večer, který můžete sledovat buď to živě skrze pay-per-view na clashofthestars.tv a nebo ideálně tady s náma přímo v hale. Těšíme se na vás už zítra Clash of the Stars 7. Ahoj. Taky. Čau. OK, malý zhrnutí. Na vážení a na mediálním tréninku, co mě překvapilo, na co se těším a co upoutalo moji pozornost. Zach versus Bayer, 2 vyrýsovaní borci, sázím na Zacha. Uvidíme. Další. Hej, gangsta bojů v hrb. Nic moc. Na to jsem zvědavej. Aspoň trošku. Tadyhle Soukup, co byl nakonec, versus Bayer. Bayer se za mě zbytečně strapňuje. My jsme víceméně stejně staří s Bayerem. A já jsem ochotný dělat rodeo a dělat srandu a dělat cirkus a dělat ze sebe šeška. A to, co ze sebe dělá Bayer, je... To je takový bublající bahínko, ale v pořádku, to je každýho věc prostě. Co má na smlouvě, to má na smlouvě. Má to zaplacený, to je jeho problém. Ještě tam bylo něco, co mě tak nějak jako... Jo, jasně, hej, Žralokova křeč. To jsem ještě neviděl, aby někdo dostal ve Stardownu křeč. To jsem v životě neviděl, aby někdo byl takhle v křeči, ale... Pohodě, Babu Jagu to pobavilo, mě taky. Těším se, takže my se spolu pokoukáme a co spolu nebudeme koukat, to já odkomentuju tady na Twitchi. Odebírat, lajkovat, sdílet na YouTube, přijít za náma live na Twitch, pokecat si, čeknout, co se děje a čeknout mi kofi. Předem díky za to. Čau.